Dámy a pánové, já vás vítám u, no, řekněme, jubilejního 25. dílu tadyhle z naší husákovské challenge. Minule jsme plánovali, dneska budeme plánovat dál, protože máme co plánovat. Jo, směr, kterým se chceme vydat v následujících 5, možná 10 letech, jsme si stanovili, takže pojďme to realizovat. No, úplně na začátek, klasika, rád bych poděkoval všem členům, můžete právě vidět na obrazovce. Pokud se chcete ke členům přidat, tak podívejte se do popisku videa, je tam link, případně pod videem je někde tlačítko připojit se. Co za to získáte? No, nic moc. Jako asi největší odměnou vám budou, řekněme, videa v momentě, kdy je nahraju na YouTube. Jo, například tohle video točím v sobotu, vím, že veřejné bude někdy v úterý a pokud byste byli členem, tak ho vlastně budete mít v sobotu někdy odpoledne. Samozřejmě díky patří taky všem, co poslali nějaký super díky. Opět případné tlačítko na super díky je pod videem. A no, díky všem, co to sledujete, díky všem, co píšete komentáře, díky všem, co dáváte lajky a pojďme do toho. Minule jsme tady řešili tu cihelnu, jo, co se týče tady, já si teda, no, takhle, když mě bude zajímat tohle, až to bude hotový, abych potom mohl poslat lidi pracovat na tomhletom, jo, ten tunel, co je pod tím, už je hotovej, ten dokážou udělat i přes rozestavěnou tuhletu budovu, jo, takže v momentě, kdy tohle bude hotový, mě taky bude zajímat, tak už by nám lidi měli dojít na pilu a měli bychom zase dělat prkna, jo, byť teda zásobu máme, takže to není problém. Druhá věc, nad čím jsem tak trošku přemýšlel, tak tím, jak jsme tady stavěli ty paneláky a moc jsem to jako nepromýšlel, tak vlastně tady jsme dosáhli, že odběr z tohohle místa je něco jako 119, jo, když to teda rozpočítáme na ty ostatní. Což podle mě není úplně dobrý, jo, jako jsem zvědavý, jak bude vůbec teplárna stíhat takhle potom v zimě. Takže co já udělám, a vím, je to jako v podstatě blbost, jo, že jsem si to mohl naplánovat dopředu. Jo, on ten jeden, tenhle ten panelák, jo, potřebuje něco jako 20 metrů krychlových vody. Takže když tady máme 119, takže když zboříme jeden tenhle ten panelák, jo, přičemž lidi můžeme přestěhovat sem, protože tady prostě, tady místo prostě je, jo, teda oni teď budou nešťastní, jo, a tohle můžeme dát demolovat. Ano, vím, že jsem ten panelák nemusel stavět, ale nedošlo mi tohleto, jo, teď vidíte, že máme teda odběr 98, jo, což jako je to na hraně těch 100 metrů krychlových, ale podle mě to bude trošku lepší než něco takovýhodle. Jo, takže tohle prostě zbouráme, tady už nic nebude, pokud bychom chtěli víc lidí, protože já to mám spočítaný tak, že by nám mělo stačit 5 těchhle paneláků, schválně jsem stavil 6, jakožto nějakou rezervu, potom třeba na nějakou stavbu kolejí a tak, jo, respektive mám to třeba spočítaný na to, že v rádiu pracuje 150 lidí, ne polovina, jo, takže tady teoreticky mám 75 pracovních míst, jsem ušetřil. Jo, stejně tak ten hotel Ukrajina jede na 30 lidí ze 100, což v momentě, kdy budu mít nějaký volný pracovníky, jo, kteří prostě nenajdou pracoviště, tak tady začnu zvyšovat lidi, protože budeme moct mít víc turistů, tím pádem víc na tom vydělávat. Jo, respektive když vidíme, že oni jako mají rating 3,5, můžeme teoreticky zkusit trošku zvednout cenu. Jo, nejsem si jistý, jak moc to jako zvýší to, kolik budou platit. Jo, ale víceméně sedí, že ten očekávaný rating, což je, myslím, že to není, že co očekávají oni, ale že když nastavíme cenu, tak jakou očekáváme, že budou oni mít potom ten průměr. Jo, tak vlastně jsme to přiblížili, takže ve výsledku asi by to mohlo být OK. Budu to nějak tak po očku sledovat a uvidíme, jestli to, no, bude dobrý nebo ne. No, co bychom dál mohli, teda až skončí žně, tak dělat tuhle cestu, jo, ale když jsme u toho nějakého plánování, tak jsem vlastně trošku přeplánoval tady tu kopaninu doly,
Jo, protože jsem si, no, došlo mi, že mi tady chyběla jedna věc, a to mezi sklad, mezi dolem a tím zpracováním uhelný rudy. Jo, takže jsem tady jenom plácel klasický tisíci tunový skladiště, jo, a jinak ten princip je stejný, prostě ze zpracování na uhlí, to jde do velkého skladiště. Tady zase, měl jsem tam původně 2 500 tun, dal jsem tady 2000, jo, myslím si, že to bude bohatě stačit. Proč jsem vybral to 2000, je protože ono je trošku delší, takže se mě trošku líp pak napojoval tady ta nakládací stanice, co se týče sypkých materiálů, jo, a potom tady přes koleje a přes cestu jdeme k elektrárnám. Nebudu hned stavit 2 elektrárny, mám je tady naplánovaný, jenom abych si ověřil, že to bude nějak fungovat. Jo, vidíte, třeba tady je pás, který stojí 35 tun oceli, tady je potom věž, která to vede sem, a samozřejmě z té věže eventuálně jako třetí, možná čtvrtou elektrárnu bych nějak napojil. Jo, co jsem tady třeba předtím neměl, tak je tady zastávka, takže tady budem vykládat lidi. Mám to naměřený, že asfaltovýma chodníkama se dostanou jak sem do elektrárny, tak tady na druhou stranu do dolů. Jo, přidal jsem jim sem hasičskou stanici, protože je to něco, co když by tady začalo hořet, tak jako z Husákova, než sem dojedou, tak to zhoří. Jo, tady teoreticky z Kopaniny, než dojedou, tak by to možná zhořelo taky. Jo, takže tohle jsem tady jim jenom tak přidal. No a co bychom hlavně mohli dělat, tak vlastně začít stavět tuhle tu cestu. Jo, ideálně přesně ze začátkem sněžení, jo, protože asfaltovat cesty v zimě je to nejlepší, co můžete prostě dělat. No, mimochodem ještě nějaký rozvodny jsem jim sem plácel, respektive transformátor, jo, kterým potom bude v podstatě napájený jenom tady jedna substanice. Ono to až zas takovou spotřebu mít nebude. A tady nějakou větší rozvodnu, jenom proto, abych potom do toho mohl zapojit nějak tu elektrárnu. Jo, ono teda, co bych chtěl, tak jako jedna elektrárna by nám teoreticky mohla pohánět, jako, no, vyrábět elektřinu pro nás. Jo, a druhá elektrárna by eventuálně mohla vyrábět elektřinu čistě na export. Jo, že bychom mohli třeba tímhletím si vydělávat dolary. Ono čistě teoreticky, když si to vezmeme na mapě, jo, tak my jsme někde tady a tady máme západní hranice. Jo, takže potom, když nějaký kabely natáhneme takhle podél třeba týhletý řeky, abychom obešli město, jo, a potom víceméně rovně, tak jsme na západních hranicích a můžeme elektřinu prodávat za dolary. Jo, nebo to můžeme obejít nějak spodem, nebo přes hory, nebo něco a napojit to na jeden z těchhletěch dvou, no, jedno z těchhletěch dvou napojení, co máme tady, a můžeme to prodávat taky. Jo, samozřejmě jedno napojení si necháme jako rezervu na to, abychom, no, když nám elektrárna přestane fungovat, tak bychom elektřinu začali nakupovat a nebyli bez elektřiny. Jo, takže takhle teoreticky potom nějak se s tím dá vyhrát. No, tady co, tak asi zatím nic. Jo, tadyhle zatím taky jako přemýšlím ještě, že to trošku předělám. Ten princip zůstane stejný, v podstatě s čím nemůžu hnout, tak je ten důl. Tak, tohle máme hotový. Jo. Tak, přiřadíme úplně všechno. No, s čím nemůžu hnout, tak je ten důl, protože ten mi leží prostě na 100% ložisku a to je něco, co chci. Jo, a s čím bych nechtěl moc hýbat, tak jsou ty koleje. Jo. Mimochodem jsem tady dotáhl ty koleje takhle podél té dálnice. Jo, vlastně sem. To, jestli ty koleje budu tahat i tady má, jako asi jo, ale to za s tím úplně nespěchá. Jo, stejně než postavíme tyhle všechny koleje, tak to bude ještě trvat. No, tady jenom, že bych to zkusil nějak namotat trošku líp, aby ta teplárna, jako, protože to jsem tady plácel vyloženě tak, že jsem si říkal, jako, no, tady je uhlí, takže tady by mohla být teplárna, ale teoreticky tohle by šlo nějak přeplánovat ještě, dodělat to trošku líp. Jo, v podstatě někde tady ten most bude pevný bod a zbytek, co je v tomhle areálu, tak se dá předělat. Jo, plus ty kole, tady jsou řekněme pevný bod a zase jak to bude napojený, tak to bude napojený. Jo, ve výsledku je to asi jedno, ale takhle no. Co jsem taky chtěl dát stavět, tak je tahle silnice. Jo, protože my se budeme do Kopaniny potřebovat dostávat ideálně z obou dvou směrů. Jo, zase je to nějaká taková ta, já nechci říkat úplně jako smyčková teorie, jo, ale když máte to prostě zapojený jako do nějakého okruhu, což tady ty silnice budou, jo, skrz ty nájezdy na tu dálnici, tak vlastně, když začnete něco někde bourat,
tak vždycky můžou jet z druhé strany. Byť to budou mít třeba delší, ale můžou. Jo? Takže pro jistotu smyčky jsou fajn v tomhletom. No, co jsem dneska chtěl, tak vlastně se podívat na tuhletu část, tady kopanina sever. Jo, mimochodem k tomu dle měl Honza taky připomínku, jo, že třeba mu by se líbilo víc, jo, kdybych ty oblasti měl pojmenovaný různě, jo, že tady by byla teda jako město kopanina, tady by zůstala třeba ta cementárna mokrá, tady tohle by se jmenovalo, já nevím, jako Škodovka Plzeň, když tam budeme vyrábět vlaky, jo, nebo něco takového. Mně to přijde, jakože ano, je to možnost, jo, jako je to asi na každým, jak si to jako zařídí. Něco přijde, že když se podíváte, jak je ta oblast velká, jo, když to vezmeme směrem sem k té vodě, jo, tak jsem to zhruba měřil a zhruba ten poloměr je něco jako kilometr. Jo, když si vezmete jako reální města, jako je pravda, že ta hra je v nějakým měřítku, jako není to jedna ku jedný. Jo, když si vezmete reální města, tak třeba Brno, jo, taky má nějaký městský části, ale je to pořád jako Brno město, Brno venkov, Brno Královo pole, Brno, Starý Lískovec, jo, a tak dál. Takže mně přijde jako lepší, jo, říct, hele, tohle je jedno velké město, jo, někde tady, a má části prostě jako centrum, cementárna, sever, jih, doly. Jo, a je pak na vás, jestli si ho chcete pojmenovávat nějak originálnějc, jo, vymýšlet pro každou tu v podstatě čtvrť vlastní jméno, nebo ne. Jo, ale mně třeba tohle přijde lepší, takže to tak budu používat. Jo, samozřejmě stejně tak je to tady s tím Husákovem. Trochem Sejov jsem mohl ještě nějak přejmenovat, ale ten zatím necháme. Jo, že vlastně my tady máme Husákov a máme tady tu severní, řekněme, industriální zónu. Jo, tak jsem mi prostě pojímal Husákov sever. Jo, protože tohle je jedno město i s tím tady tím jako spotkem. Jo, samozřejmě tady to JZD už by mohlo se jmenovat jinak. Jo, ale je to prostě Husákov jih, protože tohle beru jako jednu oblast. Jo. A kdyby tady z toho jihu mi dosáhla ta oblast až sem po ty pole a nedělalo to novou oblast, tak tady vůbec oblast nedělám. Jo. Tím, že jsou to jenom pole, tak jsem to pojmenoval prostě venkov, jo, což v podstatě Brno je taky taková jako metropole, že znáte určitě ten řekněme vtip. Akorát, že teda nemáme metro, no, takže jsme jenom pole, jakožto Brno. No. No, nicméně, co se týče žní, jo, můžete vidět, že tady to nějak jako stíhají plus minus. Jo, ono vždycky, když si ho chcete zkontrolovat líp, nemusíte klikat, tak si tady dáte suroviny, kropsy, dáte si na 3 kilometry, jo, a vidíte, kde kolik jako máte. Tady už jsme dosáhli pocit 2000 tun, jo, teda jako dohromady je to přes 2000, jo, zrovna aktuálně teď. Jo, ale jde o to, že prostě ještě tady sklízí a úplně to jako asi nestihnou do toho třetího, kdy to zmizí. Ale ve výsledku za mě je to jako OK, jo, mimochodem tyhle pole mají prostě 100%, no 150%, protože část nestihli odvíst a pohnojilo toto pole. Jo, potom tady ty pole, nebo zase nemusíme se na to dívat takhle, můžeme si tady dát úrodnost polí a vidíme to. Jo, že vlastně tady ten konec, tím, že to nestíhají odvážet úplně moc, tak má 150%. Pak jsou tady ty prostřední pole, které jsou na tom s úrodností trošku hůř, ale pak jsou zase tyhle ty pole, které stíhají hnojit. Jo, takže tady je 150%, tady je 140%, jo, 124, 112. Podle toho, jak zrovna jim vyjde hnojivo a jak se zrovna dostane traktor na pole. Jo, takže ono ve výsledku. Počkáme někdy potom do toho prosince, abychom udělali finální verdikt, jo, ale tady jsme mívali něco jako 800 tisíc tun, jo, teď máme něco jako o 1000 tun víc, jo, takže on teda záleží, jak rychle tady pracujou, ale co se týče teda výroby alkoholu a plodin, tak tenhle rok jsme na tom mnohem líp než rok minulej a přičítám to tomu, že půl roku nám tady běží hotel, kde prostě máme plus 130 lidí, kteří produkují biologický odpad. Jo, takže ve výsledku potom toho hnojiva máme víc. Jo, aktuálně vidíte, že tady žádný není, protože ho vyházeli na ty pole, jo, což je samozřejmě správně. Jo, ale tady, jo, vidíte, že už to není jenom, že by v jednom bylo, já nevím, 6,5 tuny, ale už je to tady prostě 13, 13, 13. Jo, už to kvasí, už se z toho stává hnojivo.
Jo, a už co jsem i viděl, takže vlastně hnojivo už tady měli plný a už ho měli i tady na hromádce na tom skladišti. Jo, takže tolik jenom takový malý insight tady do těch žní. Jo, že vlastně tenhle rok, a říkám, koukneme na to za chvíli, že prostě ty žně jsou fakt super a aktuálně na tom alkoholu začneme vydělávat o to víc. Jo, minimálně doufám, že nám třeba ty plodiny vydrží až do začátku další sklizně, jo, nebo minimálně, že nám nedojdou někdy v dubnu, ale že nám dojdou třeba o prázdninách až, jo, až, až prostě, jako, nebo takhle, že budeme prostě moc vyrábět ty, ten alkohol mnohem delší dobu a tím pádem z toho mít mnohem větší profit. No, jo, tady my teda jako začali dělat tu silnic, vidíte, že oni jsou to jako strašný tuny, prostě štěrku asfaltu, strašný jako množství pracovních dní. Jo, na druhou stranu, řekněte mi, až to bude, ať můžeme vás potom poslat na další úsek, jo. Tady aktuálně teda nedělají nic, protože všechno směřují na tu druhou silnic. Jo, a tady co, tak tady si dejte prosím ještě velkou prioritu, kde tohle chci postavit rychle. No a co se týče teda tady té kopaniny sever, jo, tak teda jedna věc, když se podíváme, jak jsem tady vytraformoval zase, jako placku. Jo, tady bych se rád vlezl s tím vším, co tady chci mít. Jo, tady jediný, co tak prostě to vytvořilo takovejhle, jako řekněme útes. Jo, ono teda, když se na to podíváte prostě potom takhle, tak ono to vypadá jako mírnej kopeček. Jo, ve výsledku je to něco jako rozdíl. Jo, něco jako 8 metrů rozdíl, což jako není nic moc v reálu teda. No, i když dobře, 8 metrů už je celkem dost, ale jako, jo, je to prostě podle těch vrstevnic, je to prostě sešup. No, potom tam někdo bude moc třeba bobovat v zimě, nebo tak. No, co jsem chtěl hlavně jako vrátit, takže vlastně koleje potom budu chtít, aby vedly jako obecně nějakým tímhletím směrem. Jo, tady bude nějaká jako hlavní trať, samozřejmě dejme tomu co největší poloměr. No a myšlenka vlastně tady, jo, nebo tady bych chtěl mít takový, řekněme, vlakový areál, jo, že od tady má, jako jedna věc, že tady ty vlaky budou vyrábět, ale chci tady mít i třeba distribučky, jo, kterýma bych rád začal, protože chtěl bych tady mít dvě kolejové distribučky, jo. Důvod proč je ten, že vlastně jedna bude zařizovat vnitrostátní dopravu, jo, typicky dovez uhlí z dolů do Husákova, do teplárny, jo, nebo odvez uhlí do cementárny, odvez ocel někam, odvez prkna někam a tak dál. Jo, takže to bude jedna. Jo, a potom bude druhá, která bude sloužit jako IMEX, jo, tím pádem vlastně bude řešit odvoz ze skladu na hranice, nebo z hranic do skladu, v případě, že budeme něco nakupovat. No, takže teď ještě přemýšlím, jestli to dát takhle, nebo jestli to jenom otočit, že bychom to dali kolem k sobě. Uchodem, něco nám někde hoří, jasný, transformátor v Husákově. Jo, naštěstí tenhle řeší jenom tuhle oblast, takže to je v pohodě. Jo, plus teda, myslím si, že hasiči, nevím, proč to berou tadyma, ale budiš. Jo, jako je pravda, že to přijde, že jedou strašně pomalu, ale ono je to proto, že prostě jedeme na tu normální rychlost teď aktuálně. Jo, a myslím si, že tohle jako uhasit by měli, že to dál sledovat nemusíme. Jo, to je přesně to, proč radši plánuju se s pauznutou hrou, protože prostě tyhle věci potom člověka nevyrušují. Ano, takže máte problém s elektřinou, je jasný, protože vám hoří rozvodna. Jo, co jsem teda si říkal, že když budu chtít mít dvě ty distribučky, jo, že by mohlo být fajn, jo, teď je samozřejmě otázka, kam je až dát, ale můžeme dát tady. Jo, tak to vlastně udělat tak, že kolem, nebo, že nějaká hlavní trať, která povede tím areálem, což bych zase chtěl udělat nějakou takovou jako smyčku, takže by vedla jako mezi těma distribučkama,
Jo, teď jako tak nějak od oka, aby to bylo plus minus paralelní. Jo, a no, jasný, uhasili to, všechno OK. Jo, a potom ty distribučky vlastně by byly takhle, jako řekněme, jako v určitý trati zrcadlově. Jo, a co teda? Jo, tak potom by se nějak jako napojovali. Jo, teď zase nenechat to moc dlouhý, ale ať to není ani moc krátký. Jo, a to napojení vlastně na tuhletu, řekněme, hlavní trať, jo, bych chtěl udělat tak, že vlastně, když budeme mít vnější kolej, jo, tak ta se bude napojovat sem. Tady řádí nějaký žhář, jako co nám tady podpaluje infrastrukturu. Jo, tohle je teda už trošku horší, zvlášť tý zimě. Navíc tohle hoří, myslím, že rychlejc, takže tak. Druhá věc je, že k tomu vyjela ta pomalejší škodovka. Jo, což nevím, jestli záleží na pořadí, jak to máte v té kanceláři. Je to možný. Ale možná by bylo dobrý tu škodovku poslat do šrotu a koupit nějaký rychlejší auta, protože tohle, jako když jede 60, se úplně nedá. No, maximálně tu rozvodnu budeme přestavovat. No, zpátky ke kolejím. Jo, myšlenka je zase udělat tu stejnou křižovatku, jakou dělám všude, protože jsem mi okoukal od Honzy a líbí se mi, jak funguje. Jo, takže vlastně vnější kolej z tohohle pohledu se připojuje na tuhletu. Jo, pak je tady vlastně takhle řekněme esíčko. Jo, zase záleží, jak moc vás to nechá chytnout. Dobrý, stihli to uhasit. Jo, takže v podstatě tady, ať pojedou po jakýkoliv koleji, respektive, no, tady jako bude jednosměrný provoz, jo, takže budou jezdit po pravý koleji, takže buď můžou odbočit sem a dostanou se sem, a nebo můžou projet rovně a dostat se potom směrem na hranice. Jo, takže to je jako z jedné strany, z druhé strany se sem nedostanou, protože je prostě jednosměrný sem. Nicméně, aby se dokázali vlastně dostat na tu smyčku, jo, tak jim uděláme to samý, jenom na druhou stranu. Abych ušetřil nějaký prostor, tak to vlastně udělám hned tady. Jo, potom tady, od tady má... Jo, tady chci koleje vést v podstatě co nejblíž tomu srázu. Jo, takže zase, když to tady nějak jako naznačíme, tak ta kolej by měla vést tady. Jo, takže ono tady zrovna, tohle je ta vnitřní. Jo, že tady ten oblouček nebude až zas tak jako malej. Jo, respektive nejdřív uděláme asi tu vnější. Jo, protože ono to vychází takhle, tady vždycky je kousek rovně. Jo, takže tady tohle bude druhý jako sjezd, jak kdyby od tady má. Jo, a zase, když pojede prostě vlak z vrchu, tak může jet rovně, nebo může najet sem. Jo, když vlak najede tady, udělá kruh, jo, tak může odjet vlastně vrchem. Nebo sem. A... jo, sem ne, protože to by jel do protisměru, že může odjet zpátky. Jo, respektive... budu využívat toho, že vlak v budově se může otočit, jako flipnout. Jo, takže když potom, já nevím, vlak najede, jako pojede ze spodu, jo, najede sem do té distribučky, a když bude chtět odjet, tak nemusí odjíždět tadyma, ale může odjet prostě tady a jet zase zpátky dolů. Jo, tohle snad mám promyšlený, že by to mělo fungovat. Jo, samozřejmě bude to potřeba takové věci, jako třeba ty distribučky tam prostě napojit. Jo, tady přemýšlím, jestli má smysl napojovat obě dvě koleje, nebo bude stačit prostě jenom jedna. Jo, podstatný co, tak... No, tady potom bude nějaký zase X-ko, aby se dokázali dostat z obou dvou kolejí na všechny koleje. Jo, stejně tak potom tady vzadu. Jo, to samý vlastně tady důle, jo, respektive tady bude to... Tady bude ta fabrika na ty vlaky, jo, kdy vlastně zase... Natlačí mi kolejema
jako na ty, nebo jako těma jejíma kolejema na ty koleje, co jsou tady natažený. Jo, a zase, asi nemá smysl napojovat, úplně jako obě dvě koleje, jo, myslím, že bude jedna kolej stačit a zase napojíme to tak, aby se dokázali dostat jak kdyby do obou dvou směrů, respektive když budou přijíždět třeba z vrchu, tak se dokážou dostat do fabriky, otočit se, odjet nahoru. Jo, když budou přijíždět ze spodu, tak se tady neotočí takhle, ale vezmou to kolem tím okruhem a najedou tadyma. Jo, a potom, když budou chtět odjet zpátky, odjedou tadyma, nebo když budou chtět nahoru, odjedou tadyma. Myslím si, že to bude funkční, jo, zase jako smyčková teorie, ale mělo by to snad fungovat. Jo, tady zase bude nějaký potom výjezd. Jo, co tady? Tak tady bych chtěl udělat, respektive ono ta fabrika nepotřebuje jako no, až za tolik věcí, jakože co se týče skladišť, tak potřebuje v podstatě jenom ocel, což je otevřený skladiště, a potřebuje plasty, mechanický, elektrický komponenty a látku. To je všechno jako kdyby krytej sklad, jo, nebo prostě skladiště. Takže jsem si říkal, že bych tady vedle toho postavil normálně skladiště. Mimochodem vidíte, že to má takhle i příhodně vlastně napojení. Jo, teoreticky můžeme to dát trošku dál. Jo, tohle ještě doladíme potom tu přesnou polohu, protože my s tím můžeme šibovat dál od toho. Jediný co, tak tahle cesta potom bude další. Co se týče oceli, tak ono to má sklad na samo o sobě na 300 tun oceli, takže to si myslím, že budeme moct skladovat přímo v té fabrice a můžeme vlastně vlakem to vozit přímo sem. Jo, protože prostě ty koleje tam jsou. No, abychom se do toho skladu nějak dostali, tak uděláme vlastně to samé, co máme v Husákově. Jo, použijeme tuhle tu čtyřkovou nákladní stanici. Jo, a teď je právě to o tom, jak moci, nebo jak ji daleko posunout. Jo, tady vidíte, že už se dostávám do terénu, který jsem si prostě nesploštil. Jo, ale aby to fungovalo, tak myslím si, že bude muset být až někde tady. Jo, a tohle je prostě ta nevýhoda, když si ten terén fakt neuděláte do placky, protože prostě pak sem chcete dát dlouhou velkou budovu, jo, a ono to udělá něco prostě takovýhodle. Jo. Takže stejně mě nezbyde asi nic jinýho, jo, než ten terén si srovnat podle sebe. Jo, a vlastně i o kus dál, protože tady potřebuji třeba kolem a ještě jít kousek rovně a pak je vytočit. Jo, takže reálně tady musí být nějaký oblouk. Jo, takže něco takovýhodle. Jo, a zase na tohle je dobrý jako nedělat to bagrem. Jo, no my si vemte. Jo, něco takovýhodle jako třeba pojížděčku k letadlům. Jo, a takhle si to nahrubo srovnáte. Jo, pak vezmete vyloženě to jako srovnání do roviny. A můžete to doladit vlastně na přesno, jo, co se týče těch vrstevnic, jo. To já teda udělám, tak to takhle lehce přejedu tím vyrovnáváním, jo, zase to tady není úplně jako ostrý, jo, ale můžeme sem dát, jo, někam, jo, radši o kousek dál, jo, sklad se dá posunout, ale potom tady jako namotávat ty koleje, jo. Mimochodem tohle má něco jako 196 metrů, takže ta moje jako, no, co jsem si říkal, nebo co vždycky říkám, že prostě vlak má 150 metrů, tak je v pohodě, protože já to můžu připojit přímo takhle, jo, a bude to fungovat, jo, návěstidla se dají dát, no, jo, někam sem, jo, takže jde to osignalizovat, aby to fungovalo. Tak, jo, tady co teda, tak bude kolej vlastně, aby se vlaky od tadyma dostaly sem. Jo, takže takhle. Jenže budu potřebovat zase, abych mohl využívat všechny čtyři nástupiště, jo, tak budu potřebovat X-ko, takže to uděláme takhle. Jo, v podstatě od tadyma zkusíme udělat nějaký rozumnej oblouček, zase aby to moc nelezlo tady do tohodle,
Jo, začínám schválně tou vnější kolejí. Jo, abych si udělal tyhle ty vnitřní. Jo, a tady taky. Jednoduchý napojení. Jak mě to nechá. Jo, můžeme zase zkontrolovat, že sem někam návěstidla půjdou. Abychom dokázali zasignalizovat tohleto. Jo, a tady vlastně co už, tak to jenom spojíme. Jo, jako asi není dobrý třeba to udělat, no, jako teoreticky můžeme udělat takhle, jo. Ale mohli bychom, no, to je jedno. Uděláme takovýhle mega oblouk. Jo, a tím pádem máme ten, řekněme, vnější okruh naplánovaný. Jo, zase musíme dodělat takový ty různý spíš jako technický věci, aby to fungovalo. Jo, takže zase, ať se můžou ze všech kolejí dostat na všechny nástupiště. Jo, stejně tak tady, prostě to samé, co máme tady. Jo, jedna přípojka, druhá přípojka. Křížení, jo, tohle je moc ostrý. Tak jo, vždycky, když tam zůstanou body, tak si je srovnám. Jo, šup. Máme v podstatě napojený ty distribučky. Jo, takže máme už vlastně kde vyrábět vlaky, máme kam vozit, řekněme, zásoby. Jo, jediný co teda, tak tenhle ten sklad. Takže on by teoreticky mohl jít napojit, jo, on... No, dobře. Jo, takhle to nejde, takhle to jde, jo. Nevím, jaký je tam maximální limit, můžeme zjistit. Dobře, tak to asi nezjistíme. Ale tak tohle je 67 metrů, jakože je to asi jedno, jo. Podstatný je, že sklad máme napojený. Jo, tenhle sklad bude, budou tam ty čtyři věci, co už jsem říkal. Jo, bude tam vlastně plasty, oboje dvoje komponenty a látka. Tím pádem, ale tady budu chtít mít sklad i vlastně pro město, jo, takže uděláme zase úplně to samý, akorát prostě tady. Jo, takže asi no, nějak takhle, zase můžeme nějak napojit, to je ve výsledku jedno. Jo, plus teda budu tady chtít mít sklad masa, protože tady maso vyrábět asi nebudu. Jo, takže můžeme to dát asi... Klidně takhle na kraj, i když... Jo, jedna věc, co bych tady ještě chtěl mít, tak vlastně skladiště na stavební materiály. Jo, v Husákově to mám tak, že mám tyhle malý skladiště a mám je takhle jako čtvery. Jo, teoreticky bych je tady mohl dát, jo, protože vidíte, že ona to tovární spojení mi to nechá napojit i přes takovejhle kopec. Jo, a tady se k silnici v podstatě dostanu, respektive tady je dálnice. Jo, potom nějaká silnic povede jako do toho areálu tady někde zadem. Jo, z této pravé strany. No a nebo co můžu udělat, tak můžu vzít velký skladiště, jo, a říct, jo, ono teda má vlastní kolej, jo, takže teoreticky bych ho mohl klidně plácnout někam sem. Jako flipnutě, aby ta kolej byla u kolejí. A mohl bych tam jezdit napřímo, ale když už tady máme nástupiště, jo, tak můžu tady vlastně udělat takhle samostatný sklad. Jo, a... Mít ho v podstatě, jo, protože on má kapacitu něco jako 1170 tun oceli, takže když tam bude teoreticky čtvrtina, tak je to pořád něco jako 250 tun oceli, a pak záleží na vlacích, jestli ho stíhají nebo nestíhají dovážet, jo, respektive když bychom chtěli, aby tam byla jenom polovina, jo, tak vždycky ten sklad tady můžeme dát ještě takhle jeden. Jo, respektive tohle je blbej, tenhle jsem sem chtěl dát. Jo, záleží zase, jako jak moc vás to nechá narvat k sobě. Jo, takže můžeme mít teoreticky dva sklady takhle. Jeden bude prostě, já nevím, ocel, cihly, druhá bude panely, prkna. A máme sklad v podstatě na 500 tun a 500 tun v obojího. Jo, a říkal jsem, že tady budu chtít mít to maso. Jo, výhoda toho masného skladu je, že má přípojky fakt úplně všude. Jo, takže když to zkusíme jako dát tady, tak se ho napojí i takhle z té strany. A máme zase takovouhle prostě takovýhle nákladní nádraží.
kde si myslím, že všechny potřebné věci uskladníme, respektive všechny potřebné věci, které jdou vozit takhle skrz ty jako tovární spojení. Jo. No, uhlí budeme mít tady a budeme ho vlastně potřebovat tady. Jo, teoreticky tady někde budou potom nádrže na palivo, které budeme vozit sem. Takže to by mělo fungovat taky nějak. A... No, asi OK. Jo, takže palivo bude tady, eventuálně potom od tady ma můžou brát. Nebo můžeme nějakou trubkou natáhnout, protože ono těch výstupů je tady. Těch výstupů ještě máme 3 volný. To můžeme přetáhnout třeba někam sem a tady mu dělat nějaký druhý sklad na palivo nebo nějakou nakládací stanici nebo něco. Co je u tohohle dobrý se přesvědčit? Jo, přesně tohleto. Jo, že prostě takhle třeba mi to cestu nenechá. Jo, takže prostě jestli sem dokážeme vytáhnout cestu, jo, vidíme, že ano. Takže tohle je v pohodě. No, co se týče dalších věcí. Tak máme distribučky, jo, a osobně mám rád vlakový distribučky, nemám rád vlakový linky, jo, hlavně kvůli nastavení procent, kdy můžete říct, kdy mají brát a kdy ne. Takže já budu víc využívat distribučky než vlakový linky. Jo, možná ze začátku nějaký linky, jo, pak to asi všechno překopu do těch distribuček. Zase uvidíme, jestli to je dlouhodobě dobrý nápad nebo ne, ale jako uvidíme, no. No, vlaky vyrobíme, jo, budeme potřebovat nějaký depo, kde ty vlaky eventuálně od tady budeme moc dotáhnout a nějak přeskládat, jo, nebo když budu občas dělat třeba nějakou linku, tak stejně to depo potřebovat budeme, jo, takže někam si sem to depo můžeme hodit. Zase je otázka, jestli má smysl stavět jenom to malý 150 metrový, nebo už zrovna postavit to delší, jo, myslím si, že Tohle bude stačit, no, takže můžeme někam sem do toho oblouku si dát depo. Jo, a zase nemá smysl asi napojovat jako to všema třema kolejema. Protože tady, jako chápu, že to je jako asi, jo, chápu, že to chce udělat oblouk přes celou mapu, pak to asi vychází, že to je pod vodou. Jo, a zase by tady měla být tato spojka, aby se dostali jak z téhle koleje, z tohohle směru. Jo, tak potom tady, jo, tady spojka je, to je tady. Jo, takže máme vlastně vlakový depo. A to je vlastně v rámci vlaku asi víceméně všechno. Jo, respektive co, tak co se týče paliva, tak teda jedna věc je, že budu chtít mít elektrický vlaky. Určitě ne hned ze začátku, protože na to nebudou prachy, ale časem bych ty elektrický vlaky chtěl, jo, takže můžeme vlastně si tady odkrojit ještě kus kolejí a dát si sem vlastně tohleto napojení pro, no, prostě pro elektřinu. No, samozřejmě zkusíme to trošku vychytat, aby to tam nedělalo úplně jako brutální esíčko. A tady si těch kolejí můžeme umazat klidně víc. Jo, a napojit to spíš obloučkem. Jo, takže tady budeme mít napojení na elektřinu. Tak, tady se nám doskoumala požární ochrana, co se týče budov, respektive požární ochranu. Jo, takhle, co se týče obecně vynálezů z komunistické univerzity. Monumenty máme, paneláky máme. Tohle je technická univerzita, tady jediný co, tak teda jako až budeme mít vynalezenou televizi, tak stejně jak u toho rádia, tak i u televize musíte mít vynalezený tohleto, abyste mohli ovlivňovat propagandou. Tohle jsou auta pro občany, což je, no, na to se teď někdo dokonce ptal v komentáři, což je něco, co já dělat nechci asi. Jo, jako jedna věc je, že ty auta jako dobrý, asi jim to nějak boostne, nějakou spokojenost a lojalitu a já nevím co, ale jako stavět všechnu tu infrastrukturu a parkoviště a řešit
Jo, navíc tady asi bychom si auta asi měli správně vyrábět. To mi prostě nechce a nepřijde mi to... No, prostě je to styl, který moc nehraju, takže tak. No, co se týče dál, tak je tady teda nějaká jako letiště, vrtulníky, jo, což taky jako je to asi pěkný, ale já pro vrtulníky, jo, tam jako třeba hasičský vrtulníky jsou dobrý use case, ale obecně pro letadla jako na dopravu nebo tyhle věci, tak mi tam ten use case až zas tak nepřijde, respektive možná maximálně nějaký stavební vrtulník, jo, takže co se týče teda letišť, tak to taky aktuálně zkoumat nemusíme. Teoreticky bychom mohli udělat kampaň u Sovětů a tím pádem sem přilákat víc turistů, i když aktuálně hotel máme plnej, takže to taky není až zas tak potřeba. Kontejnery aktuálně taky nepotřebuju a jinak všechno máme vyzkoumaný, jo, takže aktuálně, co spíš udělám, jo, že tady snížím počet lidí na 10 a 10 a nechám, ať vzdělávají studenty. Jo, a výzkumy pojedeme dál tady. Tady mimochodem taky ty výzkumy už jedu jenom na polovic profesorů, protože už i tady ty výzkumy, vlastně co jsem chtěl, mám. A to, co budu zkoumat dál, tak jako ne, že by nebylo potřeba, ale bude to potřeba třeba za několik let. No, nebo možná brzo, jo, já nevím, ale asi to nebude až zas tak horký. Mimochodem, když už jsme tady v Husákově, jo, tak zase jenom rychlá kontrola. Jo, co se týče úrodností, jo, vidíte, že tady všude máme 150%, tady teda něco jako 17, 30 a tak. Jo, přemýšlím, jo, bychom tady už to taky nějak jako dohnojili, mi přijde. Přemýšlím, že bych jim nastavil třeba minimální fertilitu na 50. Jo, tím pádem ty pole, které mají méně jak 50%, což jsou jako tady jejich hodně, tak vlastně na ně na jaře nezasadí. A místo toho je nechají rok odpočinout a oni zase nějakou tu úrodnost naberou. Jo, samozřejmě potom to budou dohánět hnojivem, ale že si takhle trošku omezíme sklizeň, na druhou stranu jim ušetříme práci. Jo, takže by to teoreticky potom měli stíhat sklízeň z těchto těch jako velmi úrodných polí, protože na některý pole se tady vykašlou. Jo. Zkusíme to s těma 50, uvidíme, jak to půjde. Jo, plodiny, i kdyby tady nějaký zůstaly, tak ty už dávno zmizely. No a my tady máme 1800 tun, takže zase jenom rychlá kontrola tohohle roku. Jo, tenhle rok jsme vlastně sklidili 3460, minulý rok jsme sklidili 2255, když to zaokrojíme na 2260, tak jsme sklidili o 1200 tun plodin víc. A vzhledem tomu, že tohle považuji za dobrý úspěch, no a lidi si začali stěžovat, že... jako máme až moc plodin, tak se podívejme na jednu televizní reportáž. Soudruh Sedláček z Klatov se ptá, proč nedostatek zavařovacích sklenic. Odpovědí, myslím, jsou velmi dobře následující čísla. Loni v 81. roce bylo dodáno na trh 15 milionů 427 tisíc sklenic pro víčka Omnia a bylo jich dostatek, dokonce 6,5 milionu těchto sklenic zůstalo neprodáno. Letos bylo na trh dodáno 17 milionů 503 tisíc kusů a stále jich málo. Předvídala se přibližně dvojnásobná úroda. Podle zjištění je letos ovšem 4x vyšší. Tak, mohli jste vidět, že lidi mají problémy s tím, že nejsou zavařovací sklenice, respektive zavařovací víčka, protože očekávaná úroda byla vyšší, než jsme plánovali. Takže lidi nemůžou zavařovat. Protože sklenic jsme vyrobili dost, ale na špatnou úrodu. Ano, i těmahle problémama prostě socialismus trpěl. No, když se teda vrátíme k tomuhle areálu, tak máme, jak přivést, řekněme, suroviny, jako no, materiály, máme, kde ty vlaky vyrobit, máme, kde je parkovat, máme, kde je tankovat, ať už tady elektřina, nebo potom tady teda je normální čerpací stanice. Jo, mimochodem tady mám někde, no měl jsem někde X-ko tady, jo, takže teoreticky na tu čerpací stanici dokážou dojet, jo, no, i když ono to bude asi jednosměrný, takže no uvidíme, možná ještě nějakou čerpačku jim potom přidáme třeba sem, jo, tady se vleze eventuálně, takže by to šlo. No, máme kde vlaky vlastně vypravovat pomocí distribuček a no jediná věc, co nám tam asi chybí, tak tohle máme. Jo, takže jenom rychlá kontrola.
Jo. Jo, už dojdou zase zpátky do pily, potom dojdou samozřejmě tady do cihelny a tak. No, poslední věc, co nám tady teda, bych řekl, chybí, tak aby tady ty vlaky mohly i svůj životní cyklus ukončit, jo, tak bychom si sem mohli hodit tenhle ten velký scrapyard. Jo, on je zase jako, no, až zase tak drahej není, ale můžeme tady pak ty vlaky i rozebírat. Samozřejmě výhoda bude, že tady nebudeme rozebírat jenom vlaky, ale i ostatní věci, jo, takže i třeba auta. No zase, budeme to potřebovat nějak napojit. Vždycky potom je ta největší sranda. Jo, já ho dám teda sem, do toho řekme čela. Jo, protože myslím si, že když to napojíme, jo, že tady místo jenom křížení udělám X-ko, a že když to vytáhneme vlastně nějak takhle, jo, tak zase je to nějaká taková jako vlečka jenom do toho šroťáku, takže by to fungovat mohlo. Jo, zase přijedou a odjedou, udělají kolečko. Co když budou chtět odjet nahoru? No, asi stejně recyklaci vlaků budu dělat tak, že buď pošlu celý vlak, který sem přímo zajede a skončí tady. Takže on si snad nějakou cestu najde. Jo, eventuálně, co bychom vždycky mohli, tak jim udělat ještě jako tady odbočku sem. Jo, že by bylo takový téčko tady nahoře. Jo, tím pádem, když pojedou z vrchu, tak dokážou najet i z tohohle směru sem. Nejenom sem. No, hele, oni budou šikovní, nebo sem se ho dá případně dostavět. Jo, tady na to ta plocha je. Jo, takže tak či tak, tady potom budem šrotovat nejenom vlaky, ale i auta. Jo, potom ty odpady s tama, protože ono to má milion různých skladišť, jo, že vlastně dělá to ocel, hliník. Jo, hliník, teda samozřejmě pokud je to vyrobený z hliníku, což jsou letadla a vrtulníky. Jo, mechanický, elektrický součástky, kovovej šrot, hliníkovej šrot, smíšený odpad a ještě něco, co tam prostě už se do té tabulky nevešlo. Jo, mimochodem, kdybyste chtěli šrotovat vrtulníky, tak týhle tý větší jdou takhle připojit heliporty. Jo, stejně tak tam jdou připojit vlastně jako parkingy pro letadla. Jo, tady to mi teda nenechá tenhle velký, protože je to skrz ty koleje. Jo, takže teoreticky, když bys, jako já říkám, že vrtulníky letadla moc chtít používat nebudu, a když byste chtěli, tak v tomhle se dají šrotovat i vrtulníky, i letadla, jenom to musíte napojit. Jo, takhle třeba ty tři heliporty, myslím, takhle vlezou úplně jako pěkně. Jo, takže jako ano, mohl bych tady potom mít šrotovat i ty vrtulníky, kdybych nějaký měl. Ale když ho tady nezastavím, tak to tady potom vždycky nějak asi narvu. Jo, nebo se teoreticky můžeme naplánovat, ale říkám, jako vrtulníky nechci spíš. No, takže to je, co se týče těchto věcí, jako víceméně je to všechno, co v tom areálu chci mít. Jediný co, tak to musíme nějak pospojovat. Takže taková ta klasika, začneme nějakou silnicí a myslím si, že nějaká základní silnic by mohla vést někde tady má. Jo, potom směrem jako takhle od města. Jo, tady to ještě není, tady to ještě musím trošku upravit. Potom tady bude to město, v podstatě tady za těma, no, mezi těma kopcema. Některé kopce asi budu muset srovnat. Některý tady chci nechat, třeba tenhle ten. Jo, hlavně co, tak abychom tady mohli vůbec stavět, tak já to napojím přímo tady vlastně na náš, no, na náš dálniční kruháč. Jo, a potom teda ta cesta povede nějak takhle. Jo, tady potom bude ta odbočka směrem k městu. Jo, takže tady si vlastně vytvoříme přejezd, což myslím, až zase tak vadit nebude. Ale no, eventuálně vždycky se dá vymyslet nějaký nadjezd, jo, nějak to napojit mostama a tak, ale aktuálně nám asi nebude vadit takhle přejezd. Jo, tady v podstatě k těm skladům asi můžeme natáhnout úplně takhle ty, řekněme, nejhloupější rovné cesty tady. Jo, takhle. No, tady od vrchu jako napojení. Tady toho místa je hodně, jo, to není, že by to zůstalo volný. Jo, tady samozřejmě to místo potom využijem. Jo, takhle zapojíme šroťák, zapojíme
zapojíme výrobnu. Jo, tady možná přemýšlím, že by tomu šroťáku tady slušeli aspoň jedny kontejnery, ale zrovna jsem si to postavil tak, že tady jsem totálně zabil, co se týče těchto věcí. No, ono to má nějaký vlastní sklady, takže zasmíšenej to má na ty jednotlivé věci taky. Jo, ve výsledku asi z tohohle to budeme brát potom nějakou distribučkou a odvážet. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude nebo nebude. Jo, takže případně potom budeme řešit, jestli tady má půjde nebo nepůjde, no, půjde tady protáhnout eventuálně silnice, takže já to udělám takhle, jenom si tady naznačím. Jo, protože potom, kdybych chtěl tady postavit nějaký kontejnery, tak je sem dostanu. Jo, teoreticky bych to mohl napojit i na tohleto, mohli by to odvážet z jedních kontejnerů zároveň. Jo, ale teoreticky sem dám kontejnery a od tady ma, teoreticky i od tady ma tam můžou sypat nepořádek. No, stejně co většinou je lepší, jo, tak potom jim dát i nějaký popelnice. Jo, tohle je prostě, jo, že ty popelnice mají mít dosah, já nevím, 120 metrů. Jo, tady vidíte, že důle to ukazuje 120 metrů, tady. Jo, tady, když je to víc jak 60, tak už to neukazuje nic. Jo, takže čistě teoreticky, když dáme popelnice sem, tak to fungovat bude, ale jo, myslím si, že tohle je nějaká chyba, jo, že by to mělo být 120 metrů po libovolné cestě. Respektive tady je stejná cesta jak tady, ale jo, tady budou prostě nějaký kontejnery, které budou obsluhovat tyhle dvě věci. A v podstatě nikde jinde tady lidi mít nebudeme, takže nikde jinde se nebude produkovat odpad. Jo, samozřejmě jedna věc je, že ta šroťárna potřebuje něco jako 60 kW, to je v pohodě. Ale ta výrobna vlaků si vezme až 3,6 MW. Jo, takže budeme potřebovat tady ideálně dvě tyhle ty rozvodny. Jo, takže jednu, jak to je napojený. No, jednu můžeme dát sem. Jo, a druhou dáme, jo, možná tři rozvodny radši. Jo, ať to máme spíš větší jistotu. Jo, a třetí můžeme dát třeba někam sem, jo, takže takhle v tom areálu tři zdroje elektřiny. Určitě co, tak kanál a vodu. Jo, takže to už tak jako ze zvyku k té stanici. Jo, pak to nějak napojíme, samozřejmě tímhle budou potřebovat kanál, vodu. Jo, popelnice máme. No a budeme sem potřebovat dotáhnout nějakou elektřinu, máme 1, 2, 3, tady další 4 napojení. Takže možná, jo, protože ten transformátor má vlastně 6 výstupů, takže možná, když si sem ty transformátory zrovna jako plácneme 2, jo, teď samozřejmě někam, kde to nezabere úplně kilometr místa, jo, takže možná jako sem takhle flipnout. Jo, dávám to trošku schválně blízko sebe, jo, protože ona pak tady bude nějaká zase jako rozvodna, jo, která teoreticky může být třeba tady. Jo, tady necháme trošku místa kvůli sloupům, ale z té rozvodny to můžeme úplně v klidu natahat potom takhle 12 MW vedením. No, záleží, jestli nás to úplně... Tohle není moc blízko sebe, ale... Jo, případně to můžeme různě, jako když vepneme F4, potom můžeme dělat takový jako různý šílenosti, typu... Že to nějak takhle prokřížíme a tak, jo, no tohle... No, s tímhle si nechci úplně moc hrát tady, jo, vždycky jako je řešení vzít tohleto a posunout to prostě o pár metrů dál. Jo, klidně třeba sem. Jo, takže jako pak teď už to napojit určitě půjde. Jo, samozřejmě sem půjde nějaký vedení, od tady půjde nějaký vedení, to už pořešíme. Pořešíme později. Jo, takže teoreticky takhle ten areál.
No a co se týče těch různých volných míst, jo, tak myslím si, že bude dobrý nápad sem narvat nějaký distribučky, jo, ať už třeba tady by se třeba vlezla takhle malá distribučka, jo, která by mohla řešit například odvážení odpadu z toho šroťáku, jo, nebo potom nějaká velká distribučka, která bude řešit třeba, já nevím, navážení věcí do města. Budu šikovnej a narvuji sem. Jo, takže takhle prostě potom různý jako distribučky, tady je místo, jo, takže když budu potřebovat distribučku, vždycky se vleze sem. Jo, eventuálně, co bychom sem mohli dát, tak bychom sem mohli dát taky hasiče, protože jestli tohle začne hořet, tak tady chci mít co nejvíc hasičských aut. Jo, takže zase nějaký, zase jako takhle, stačí malí hasiči, ale ať tady jsou a ať eventuálně co nejrychleji vždycky vyjedou k tomu požáru. No, teoreticky můžeme třeba dát takhle k těm kontejnerům, aby nemusel jsem stavět kontejnery navíc, jo, na tohle mají dosah, teplo nepotřebují. Jo, co ještě? No, nějakou, já nevím, technický služby jim sem speciálně dát, aby stíhali odvážet ty kontejnery a já nevím, rozvážet vodu, takový věci možná, jo, nebo co ještě, no. Jako mě nic moc víc teď nenapadá. Samozřejmě na to dojdem v momentě, kdy to postavím a zjistíme, jo, bylo by dobrý tady mít tohle, bylo by dobrý tady mít tamto. Jo, takže to pak uvidíme, co ještě sem dáme. Respektive, jo, jedna věc určitě co, tak zase budem tady potřebovat nějakou autobusovou zastávku. Jenom proto, protože sem prostě ty lidi vozit budeme muset. Jo, a zase je otázka, kam mi prostě dát, aby došli. Jo, možná tuhle distribučku, když od tady zatím vyhodíme, tak se nám sem vleze nějaká ta zastávka, respektive tohle je zastávka. No, něco takového, jo, čistě teoreticky, když by to bylo napojené prostě prašnýma chodníkama. No tak zase k těm dvou budovám, kam potřebují chodit pracovat lidi, respektive třem, tak taky dojdou. Jo, chodníky zatím zrušíme. Jo, teoreticky takhle tam dojdou i po silnici. Jo, takže jenom ať mají kde vykládat lidi. Máme hotovou recyklaci oceli. Asi dojedeme tady ty recyklační řetězce. Jo, protože potom, co jsem si taky říkal, že potom někam sem bychom mohli narvat ještě nějaký jako odpadový hospodářství, což asi přímo sem nenarvem, ale třeba tady za tu řeku, no, jako ty jezírka bychom asi měli zahrabat, ale asi bychom neměli, ale no, chtělo by to. No, takže někam potom, nebo možná třeba sem na druhou stranu, byť teda tady je kopec zase jako prase, tak možná tady třeba nějakou spalovnu a už nějaký recyklace a tyhle věci teoreticky jako by mohly bejt, jo, protože to budeme muset pro tu kopaninu nějak řešit. Jo, ze začátku třeba ten odpad můžeme asi vozit třeba do Husákova, ale dlouhodobý řešení to rozhodně nebude. No, takže tohle bylo plánování, tady kopaniny sever, máme rok 69, máme dokonce jako, no, když se na to podíváme tady, tak teda jako, že za tenhle ten rok, což je 8 dní, tak jsme v plusu nějakých jako 200, ale za poslední rok jsme byli v plusu v podstatě 28 tisíc, což ve výsledku je, no, není to výhra, jo, a na druhou stranu minulý rok minus 32, minulý rok minus 160, minulý rok minus 70, jako vždycky o jeden rok zpátky, jo, samozřejmě nejvíc asi v roce 60, kdy jsme toho nejvíc stavěli, jo, 300 tisíc, rok 61, 3000, ne, to není celý rok. No, tak či tak, jako je to asi první rok, kdy jsme v plusu, teda rok 68, jo, takže na tom budeme dál pracovat a uvidíme, jak to půjde, nebo to nepůjde, jo, jakože aktuálně teda jako stavíme cesty, jo, aktuálně teda nemáme volný bagr, který by tu cestu stavěl, protože bagry mám tady.
Jo, respektive bagr mám jeden tady a zbytek, no, jeden bagr je tady, no, ne bagr, buldozer celou dobu myslím. Jo, jeden buldozer je tady, jo, druhý buldozer je tady a třetí buldozer je tady, jo, takže budu muset počkat, až dostaví tu cestu, jo, nebo co bych mohl udělat, tak bych vlastně tam mohl přiřadit bagry a oni to dokážou udělat i bagrem, ale bude jim to trvat prostě díl. No, takže tolik k 25. plánovacímu dílu. Teda ne, že by to byl 25. plánovací, ale že to nebyl nějaký jako díl na posunování času. Jo, byť pár věcí jako to jenom tak jako udělali. Zajímalo by mě, jak stíhá ta teplárna. Jakože nemají jako teplou vodu na 90. Jo, mají něco jako 65 stupňů. Jo, co se týče tady, no, takže jako 55, 54, 50. No není to úplně ideální, jo, na druhou no, není to ideální, jo, protože jako mají v baráku 14, 15 stupňů. Myslím si, že i tohle se mi vlastně podepíše potom na nějaký úmrtnosti, jo, takže možná ta emigrace do roku 70 nebude až zas tak problém, jak se třeba mohla zdát. Ale to uvidíme, no. Jo, mimochodem tady už zbourali ten panelák. Jo, samozřejmě jim nechám oddemolovat i tyhle chodníčky. A jako sem, nevím, jako stejně jako tady je volný místo. Mimochodem tady mi zůstala silnice po kontejnerech. Jo, tady mi taky zůstalo volný místo, tady mi zůstalo volný místo. Asi tam nic dávat nechci. Jakože šel by tam udělat nějaký park, ale to mi přijde jakože jako dekorace rovná se zbytečně vynaložený prostředky, zbytečně vynaložený čas na toto plánovat. Jo, takže aktuálně park nebude, ale asi by tam udělat šel. Jo, tady je taky takový nějaký plácek, kde by šlo něco takového vymyslet. No, podstatný je, že teda s penězma jsme v plusu, zásoby plodin máme. Jo, ne teda 100%, ale tak uvidíme další rok. Jo, tady myslím, že v minulým díle jsem dokupoval nějaký ty krytý korby, takže by to i stíhat, jako svážet měli, stíhat. Tak tady v podstatě co tak máme hotovou štěrkový podklad. Teď už to jenom vyasfaltovat. No super, tady jsem minul jeden bod, takže tady budu dodělávat potom pár metrů. Když jim to dám teď, Připojilo se to k tomu. Jo, a je to 39 pracovních dní a 11 tun štěrku. OK, tak to uděláme pak takhle naraz. Dobrý, jo, jako blbý by bylo, kdyby mi to sežralo všechen ten štěrk a udělalo to jako novou stavbu, kde bych musel znova navážet 400 tun štěrku, jo, ale to štěrk aktuálně problém spíš není. No prostě, hele, necháme je to stavět, jo, zase není ideální asi dělat asfalt v zimě, ale už jsem se k tomu vyjadřoval několikrát. No, hele, to máme naplánovanou průmyslovou oblast. Jo, další, co bychom měli naplánovat, je to město. Takže já si to mezi epizodama tady trošku srovnám, nebo trošku, vy víte, jak moc jako rád srovnávám terén, jo, že prostě tohle hrozný, krásná placka, dobrý. A příště se vrhneme na plánování kopaniny. Tak, tohle klávesou se to vypíná. Jo, a potom my asi jako v roce 69 začneme asi i stavět, protože prostě proč ne, že? Protože prostě můžem. Jo, samozřejmě nejdřív budeme muset dodělat ty silnice, což nám, já nevím, jako nějaký půl rok třeba zabere. Jo, jak tady budeme mít teda dostavěnou tuhle silnici, tak já si pošlu zpátky tu techniku, jo, respektive od tady má, protože budu potřebovat víc buldozerů na stavbu silnic, než na srovnávání terénu. Jo, respektive i tady potom můžeme od tady mají poslat potom třeba někam sem, tady si udělat nějaký depo a ať to máme odkama rovnat. No a potom plán, další zemědělská oblast a potom asi budeme směřovat k té ropě, protože myslím si, že když začneme si za A vyrábět palivo a za B prodávat palivo, tak potom už s penězma problém moc nebude. No do té doby tom budeme muset nějak přežít. A vy budete muset přežít, že další díl bude až zítra. Takže se mějte.
užívejte si života a u dalšího dílu se uvidíme. Nazdar.